Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes ještě ohlasy výsledků slovenských voleb, něco o migračním paktu, do zvuky kongresu ODS. Poté u ochrany spotřebitele se budu věnovat hromadným žalobám, které prošly v poslanecké sněmovně. Dále se dozvíte něco o tom, že si v Německu budou moci změnit pohlaví jednou ročně. No a na konci dvojí metr o tom, že místo kondolence jsou povoleny vulgarity a zajímavý komentář od Alexandra Mitrofanova. Jdeme na to. Na začátku standardně připomínka, abyste mi posílali svoje typy na řád dvojího metru. Opět máme tady bronzový, stříbrný a zlatý řád. No a teď se hned pustíme do aktualit. Jak jsem slíbil ohlasy slovenských voleb, kdo může podporovat, koho může podporovat a že tam funguje krásný dvojí metr. Já to mám sice v aktualitách, ale je to typický dvojí metr. Protože vy můžete podporovat, koho chcete. Čárka. Pokud je to ten správný kandidát. Není to jenom doména České republiky. Tady vidíte Rytmus, Jasmina Alagič nebo Atila Vek, bojovník MMA, přišli o svoje sponzory, protože podporili, podpořili Petra Pellegriniho. To je tady první odkaz. Tady v tom druhém ten, ten bojovník Atila a ty dokonce zveřejnil tu komunikaci s manažerem Renaultu, která nebo s tou manažerkou, která prostě mu sdělila, že Renault s ním končí. A to je opravdu zajímavé. Poslouchejte, náš generální ředitel mě upozornil na to, že naši ambasadoři by měli zůstat politicky neaktivní. To bych ještě jakoby pochopil. Francouzská firma má takto nastavená pravidla. Na Atilu se snesla vlna kritiky, což by, což by se ještě dalo ustát. Ale budu upřímná. Ne, když i celý náš tým je na opačné straně. My, naši nejbližší, naše bubliny, za toto se nemůžu postavit. Píše manažerka Renaultu v mailu v zástupci Atily. Eh, takže eh, máme být neutrální. Politicky neaktivní, ale zároveň, když náš celý tým je na opačné straně, tak, tak platí ta první věta, nebo neplatí? Neuvěřitelné. Stejně tak tady další článek. Jasmína Alagič eh, přišla kvůli veřejné podpoře prezidenta Petra Pellegriniho o eh, lukrativní eh, kšeft. Měla domluvenou spolupráci s gigantem rakouským výrobcem nápojů. Zase tady další článek. Tak, takže i na Slovensku mohli hvězdy showbiznisu podporovat jenom toho jednoho správného kandidáta a když podpořili toho druhého, tak si to s nimi obchodní partneři vyřídili. Co vám to připomíná? No, stejně jako mě, že to zažíváme a zažívali jsme to v České republice. Takže tady se vracíme do minulosti. Tady máte Print první z roku 2013, minus 11 let. Tvůrci z divočelé země už nechtějí točit s Dejdarem, protože podporuje Zemana. Druhý příklad, Lucie Bílá e, z roku 2012. Můj hlas patří Miloši Zemanovi a i když si vážím i ostatní kandidátů, tak Miloše Zemana považuji za tu osobnost, za kterou se otočí Dav. I když Lucie Bílá už nic dalšího neřekla, Zemanův volební tým s touto informací začal pracovat v kampani a zpěvačka pak čelila i mezi kolegy umělci velké kritice. To znamená, podpořit můžete jenom jednoho. Za mě prostě platí, pr... jasně, buď významné osobnosti, to je jedno, umělci, zpěváci, herci, sportovci, jo, to je jedno, buď se zapojí do té politiky a pak ať si vyberou, kdo jim sympatický, a nebo ne. Ale není možný selektivně, jakože, u, u, jako u některých ano, a u jiných ne a budeme je za to kritizovat. Jo, vidíte, není to česká doména, stalo se to i na Slovensku. No a když jsme u toho Slovenska, tady článek k, e, s tím, jak se slovenská vláda sešla s ukrajinskou vládou. Jo? Takže to mě fakt zajímá, jak teďka ta slovenská vláda Roberta Fica bude dostávat ty nálepky, že je pro ruská. Tady vidíte i krásný obrázek, článek. Fico jasně podpořil Kijev. Slovensko se více energeticky propojí s Ukrajinou. Zákaz dovozu potravin potrvá. A fotka společného jednání ukrajinské a slovenské vlády. Takže tady pražská kavárna z toho tři dny nespala. A když jsem to zveřejnil na Twitteru, tak z toho byli notně nervózní. Další příklad toho, jak po těch dvojích volbách odsuzujeme Slováky, a jak je to nefér? Tady jsem si našel takový graf podpory Ukrajiny přepočtený na HDP. My podporujeme 0,5 HDP plus 0,5 dostáváme ještě z Evropské unie. No, ale Slováci jsou na tom lépe, nebo respektive lépe, více podporují. Jo, ty jsou nad náma. Oni jsou za Estonském, Dánském, Litvou, eh, Norském, Lotyšském, Holandském na nějakém sedmém místě. Jo? My, my jsme až na dvanáctém. E, Podívejte se na to, oni podporují 0,6 a dostávají z Evropské unie 0,8 To znamená více než Česká republika. Jo? Když už jsme u těch různých nálepek. Tak, jdeme dál. Aby nezapadla informace, když už jsme v to, tom zahraničním okénku, tak se německý spolkový kancléř Olaf Scholz vydal v sobotu, tu minulou sobotu, s početnou delegací průmyslníků a finančníků do Číny, aby navázal na 20 let úspěšné těsné hospodářské spolupráce. Tak, titulek v zájmu velkého biznisu. Německý kancléř Olaf Scholz míří do Pekingu uhladit vztahy. Jo, tak si zase představte, kdyby tam letěl někdo od nás, co by se zase v Praze zejména dělo, jaké by tady zase se schytávaly nálepky. Jo, ale v Německu samozřejmě udržují dobré vztahy s tou Čínou, což neznamená, že souhlasí se vším, co se v té Číně děje. Ale, ale, zároveň to přece nebude znamenat, že to úplně se seknu, nebudu se s nima bavit. Tak, jak nám tady to říká takové to tvrdé jádro, bych řekl, ale nevím, pražské kavárny, když byť já to rád nemám. Další věc, když už jsme v tom zahraničí, tak teďka přejdeme k tomu, co se stalo minulý týden, schváleným migrační pakt v Evropském parlamentu. A ten migrační pakt ukazuje opravdu tu schizofrenii české vlády, a české vládní politiky dokonale, dokonale a v přímém přenose. Takže Vít Rakušan a Petr Fiala si pochvalovali ještě loni, že ten migrační pakt perfektně domluvili. Najednou se tam údajně něco změnilo, oni furt neřekli co, nějaká administrativa, nebo já nevím, návratová politika, ale to ta se tam neřeší, nevím. A v únoru 2024 teď se zdrželi. Ne, že by byli proti a hledali tu blokační minoritu, ale zdrželi se, takže vlastně úplně o ničem. Následně Evropský parlament ten migrační pakt schválil. Nicméně za Českou republiku byli pro dva, jenom dva europoslanci. Luděk Niedermayer a Radka Maxová. Takže z e, vládních strán to podpořil jenom Luděk Niedermayer. Přesto Vít Rakušan mluví o obrovském úspěchu. Chápete to? Takže znova, podařilo se dojednat skvělá věc. Za pár měsíců se zdrží vláda. Potom to schválí Evropský parlament, kde čeští europoslanci jsou ve směs proti nebo se zdrží, kromě zvládních e, politiků, jenom Luděk Niedermayer. A přesto ví, Rakušan řekne, že to je obrovský úspěch. Tak, neuvěřitelný. Tady máte vizualizaci, kdo jak byl pro, proti. Jo, vidíte tam zelená fajfka pro, křížek proti. No, <coughs> Vítra Kušan, tady mám, na to navazuju tweety. Vítra Kušan, obrovský úspěch, Evropa se o společné funkční řešení snaží minimálně od migrační krize 2015. Povedlo se to až teď, variantou společného řešení je konec Schengenu. Děkuji, nechci. No, a na to jsem našel reakci Miroslava Kalouska, která je, si myslím, přesná, úplně přesná. Tomuhle při nejlepší vůli nerozumím. Jestliže premiér Petr Fiala a jeho první místo předseda Být Rakušan označují schválení migračního paktu za obrovský úspěch a dobrou zprávu, proč europoslanci všech vládních stran hlasovali proti? Oni se nechtějí na tom obrovském úspěchu podílet? No, on vlastně popisuje to, co jsem já vám teď řekl před pár minutami, tu schizofrny. Super, zdržím se, nehlasuju pro, je to super. Jo, takže asi takhle to funguje, tady to máte všechno černé na bílém, kdo jak hlasoval, kdo jak se k tomu vyjádřil, není to jenom můj názor, máte tady i Miroslava Kalouska, který určitě hnutí ano nenadržuje. Poslední věc minulého týdne, kongres ODS, dle očekávání zvolen Petr Fiala, staronovým předsedou ODS, tentokrát už neměl 100%, ale měl nějakých 80%, 100%, delegátů mu nedalo hlas, buď to bylo neplatné, nebo se hlasování zdrželo. Tolik tedy statistika. Co mě ale zaujalo je to, co tam Petr Fiala řekl. Za mě je to určitá ztráta soudnosti a sebereflexe. Takže absolutní důvěra, to znamená ty, co absolutně důvěřují vládě, je kolem 2%. Ta vláda má nejmenší důvěru za posledních 30 let a on sám, jako Petr Fialam, je nejméně důvěryhodným premiérem. Přesto Říká, že to je v pořádku, že se lidi mají dobře, že je všechno zalité sluncem a že tato vláda bude znovu vládnout a že koalice spolu vyhraje volby. A kdo má názor jiný, to by ještě jakoby bral, to se asi na kongresech říká, na sněmech, na schromáženích. Ale mě tam vadí to B. Kdo má názor jiný, je pro ruský šváb. A tady jsem si pro vás připravil citaci, která mě fakt zarazila. Jo, při, o tom právě budou ty, ty volby. Zase tady někdo správný, ten demokrat. A když budete volit toho druhého, tak volíte nedemokrata. Tak volíte někoho, kdo nás chce dostat se západní Evropy někam, kdo ví kam, na jakou stranu země koule. Poslouchejte. A to je, to je fakt citace. To je citace z toho dlouhého. První. Budou to volby, které ovlivní budoucnost České republiky na mnoho let. Bude se v nich rozhodovat o tom, jestli potvrdíme a posílíme svou příslušnost k demokratickým svobodným státům, nebo zůstaneme na okraji Evropy. On chce někdo zůstat na okraji Evropy. Bude se v nich rozhodovat o tom, jestli potvrdíme a posílíme svou příslušnost k demokratickým svobodným státům, anebo zůstaneme na okraji Evropy. To má tam <laughs> po druhé. Bude se v nich rozhodovat o tom, zda v naší zemi budou i nadále rozhodovat demokratické prozápadní síly či zda moc uchvátí populisté a proruští extremisté. Už jsme tady. Populisté, to už nestačí. Populisté už nestačí. Proruští, takže proruští a extremisté. Tři nálepky. Bude to souboj dvou světů a buď vyhrajeme my a budeme dále posouvat naši zemi ku předu, nebo vyhrají oni a znovu se nás pokusí udělat periferii Evropy. Vidíte, a se tam točíme, tak předtím to bylo na okraji Evropy, teď je to periferie Evropy. Varováním nám budíš vývoj v některých zemích, které jsou nám historicky blízké. To je narážka asi na Slovensko. Já opravdu nechci žít v zemi, která bude ovládána několika málo oligarchy a strana jednoho muže v zemi, která nebude sloužit všem občanům, ale zájmům pouze několika málo vyvolených. Mimochodem, říká to člověk, který je předsedou ODS od roku 2014. A od té doby neměl protikandidáta, jo? Jenom aby směli kontext. V zemi, která se bude sklánět před Moskvou, to má všichni ti, kteří nebudou volit spolu, nebo Pirstan, předpokládám, tak se budou sklánět před Moskvou a odpoutávat nás od NATO a Evropské unie. Vidíte, to je jedna lež za druhou. Tady se někdo sklání před Moskvou, tady někdo chce odejít z NATO, někdo chce odejít z Evropské unie, minimálně za hnutí ANO. To není, dámy a pánové, žádné strašení. To je realistický pohled na to, o čem budou parlamentní volby 2025. Ne, to, není stra... to je strašení a ještě k tomu lež. No a takhle to tady funguje. Kde jsou bojovníci proti dezinformacím, proti fake news? Nikde. Kdyby tohle takovýhle přednesl něco podobného Andrej Babiš, tak už zase tady lítají všichni ty kontroloři, že je v přímém přenose a rozděluje tu společnost. Tohle to je autentický projev Petra Fialy, který je opět předsedou ODS a my jdeme na ochranu spotřebitele. Po delší době moje srdeční téma bankovní poplatky. Narazil jsem na aktualitu, že ČSOB bude zavádět poplatek za nepoužívání platební karty od 1. července roku 2024. V momentě, kdy nepoužijete eh, po dobu šesti eh, po sobě jdoucích měsíců platební kartu, tak vám bude naučován poplatek 200 korun měsíčně, ale pozor, týká se to jenom česobe. private banking, jo? netýká se to eh, těch běžných účtů. Tady k tomu článek, který máte, já předpokládám, že když má někdo kartu, tak ji používá, když ji nepoužívá, tak má k tomu nějaký důvod. Nevím, jestli bych takhle trestal ty, ty, klienty, ale jak říkám, jo, netýká se to těch běžných účtů, ale private banking. Při té příležitosti od 1. července obecně mění ČSOB svůj ceník, chystá odměny za věrnost a naopak bude zvyšovat poplatky za, řekněme, papírovou komunikaci nebo osobní komunikaci. To znamená, snaží se ty klienty Vlastně přimět k tomu, aby využívali elektronické bankovnictví. Takže zdraží papírové výpisy, výpisy v hotovosti, je, pardon, výběry hotovosti na pobočce, odchozí platby zadané na pobočce, zřízení změnu trvalého příkazu na pobočce, to znamená co nejméně využívat pobočku banky, když už máme internetové bankovnictví. Je potřeba k tomu dodat, že klienti ve věku nad 65 let budou mít i nadále většinu těch služeb za zvýhodněnou cenu, případně zdarma. Což kvituji, protože ne všichni prostě mají k tomu vztah. A zejména starší občané je potřeba tohle zohlednit, že těm technologiím tak nemusí věřit, nemusí to umět. Druhá informace. Se týká hromadných žalob, jak jsem říkal, tisk 523 a 524 v poslanecké sněmovně prošel třetím čtením. A já teda musím říct, a komentoval jsem to na sociálních sítích, že to byl černý den pro spotřebitele. Protože poslanecká sněmovna vládní většinou schválila vybrakovaný za mě do budoucna velmi málo funkční institut hromadných žalob, pro mě naprosto nepochopitelnou. Ve zkratce, de jure to budeme mít v legislativě, v paragrafech, v zákoně. De facto se to používat nebude prakticky dát. Proč? Je tam spousta omezení, aby se bojovalo proti šikanózním žalobám, tomu rozumím, tomu rozumím, ale zase se to prostě nesmí přepálit a tady se to přepálilo. Já jsem nechci táhat Ameriku, aby tady byl systém opt-out, aby tady každý mohl žalovat kde je koho a tak dále. A stal se z toho takový konkurenční boj, ale mě jde o ochranu spotřebitel. Příklad, takže u toho odměňování těch spotřebitelských organizací, tak tam aspoň tam byl rozptyl 0 až 5 že může rozhodnout co, tak se to rozšířilo 0 až 16 Já jsem rozhodoval 0 až 25, ale zaplat budu za to, že se mi přiměl to rozšířit. Ale zůstalo tam zastoupení advokátem například. Proč by ty spotřebitelské organizace kde máte právníky, kteří dnes a denně v desítkách tisíc podnětů radí spotřebitelů, vedou soudní spory, tak oni ať se rozhodnou, jestli potřebují advokáta nebo ne, mají právníky. Jo? Zároveň někdo říká, že je potřeba, aby se ten systém zlevnil, aby co nejvíc v případě úspěchu dostali spotřebitele, a zároveň poslanecká sněmovna. Schválí tu změnu, že je povinnost být zastoupen advokátem. Takže to vlastně zdraží. Ty spotřebitelské organizace to nepotřebují nebo a oni se rozhodnou. Stej, takže to tam zůstalo. Stejně tak jako účinnost. Je tam přechodné období, že se budou moci uplatnit takové škody po 24. listopadu 2020, kdy hromadné žaloby schválila Evropská komise. Proč? Teď u nás existuje ten institut promlčení, promlčecí doba. To prostě buď to je promlčecí doba, tak to žalovat nemůžete, nebo není. Konec, tečka. Proč tam je zase nějaké datum navíc? No, já vám řeknu proč. Protože zejména, troufám si říct, že je to kolem IJP, investiční životní pojištění, ten produkt, že se prostě báli toho, že se bude teďka zpětně dávat dohromady ty lidi a žalovat za ty škody, které tady vznikly. Víte, co ale bude výsledek? Že místo, aby jsme hr u hromadných žalob to skoncentrovali do jednoho sporu, to je princip hromadné žaloby. Všichni máme podobnou smlouvu nebo dokonce stejnou smlouvu, nějakou škodu a skoncentruje se to do jednoho sporu. Logicky. Jo? Tak tady místo toho nastane ta situace, že do, do, do hromadné žaloby budou ti klienti, kde ta škoda vznikla po 24. listopadu 2020 a ta škoda předtím, tak tu budou žalovat individuálně jako do posud. Takže z toho bude naprostý zmatek. Tady máte k tomu odkaz, článek, E, za mě šílené, e, nevyslyšeli vůbec stanovisko odborníků, spotřebitelských organizací, dokonce i soudců. Měli, měli jsme na to x kulatých stolů, velké zklamání, ochrana spotřebitele v České republice v této chvíli fakt jako trpí. Bohužel, tak. A já jdu na politickou hyperkorektnost. A teď mám pro vás dvě informace, které by se s úspěchem dali pojmenovat jako bizar jako bizarní záležitost. První je z Německa, kde schválili zákon, podle kterého si budou moci lidé každý rok změnit pohlaví. Možná to zní neuvěřitelně, ale tak poslouchejte. Německý parlament schválil návrh zákona, který umožní trans či deminárním osobám snadno a bez psychiatrických posudků změnit úřední zápis o pohlaví. To bude platit od letošního 1. listopadu a budou to moci lidé provést příslušnou změnou ohlášení na matrice. Ruší se dosavadní povinnost předkládat za tímto účelem lékařské potvrzení a několik znaleckých posudků. Dobře. Ale teď pozor. Nový zákon počítá s tím, že si na matrice budou moci kdokoliv starší 14 let určit své jméno a pohlaví pouze na základě svého rozhodnutí. Změnu musí dotyčný nalásit na matrice tři měsíce předem a byla by možná jednou za rok. A byla by možná jednou za rok. To má zabránit unáhleným rozhodnutím. Tím, že to bude jednou za rok. Takže každý rok to můžu měnit. Celkový počet úprav zákon neomezuje. <laughs> Rozumíte, Hele, takže by to bylo jednou za rok a bylo by nějaký počet, ale tak vy to můžete vlastně měnit každý rok. Nerozumím té logice, že to má zabránit unáhleným rozhodnutím. U nezletilých do 14 let předloží prohlášení o změně matričnímu úřadu jejich zákonní zástupci, tedy ve většině případů rodiče. Pokud by byli rodiče proti, ale dítě na změně trvalo, rozhodl by rodinný soud. Takže vážení přátelé, toto aktuál, aktualita z Německa. Tady mám pro vás aktualitu z Dánska. Muzeum žen v dámském městě Arhus bylo přejmenováno na Genderové muzeum Dánska. Na jehož počet bylo vytvořeno toto dílo. Tady vidíte tu fotku. Má muž, který kojí, má prsa, ale má i jako mužské genitálie. Jo, vidíte to. Někteří přirovnávají k, k satanistické bytosti Bafomet, vyobrazované s ženskými i mužskými pohlavními orgány. Jo, to, tohle ta socha je před tím muzeum. muzeum. Takže tohle to je zase z Dánska. Takže něco z Německa, něco z Dánska. Tak já ještě říkám, za pamu, že u nás zatím funguje zdravý celský rozum a my jdeme na dvojí metry. No a mám pro vás dva krásné aktuální dvojí metry. Až je to k nevíře. K nevíře, co je tady možné. Minulý týden zemřel Jaroslav Bašta. No a místo kondolence na sociálních sítích se ve velké míře objevily vulgarity. Já jsem to tady pro vás připravil, já to všechno nebudu číst, tak se to můžete projet, tady to postupně vedle mě bude nabíhat. Bude dál pobírat náhrady Aleš Novák, Baba, babakuk, nebo Bakabuk. Tak pokud je to jenom mozková mrtvice, tak poslance pro SPD dělat ještě může. Škoda, že si nevzal do hrobu celé SPD a teď tady máte print screeny čtyři, které tady postupně kolem mě budou běhat. Tak to se divím. Já myslel, že smrt jednoduše odvolá. To nevadí, poslanecké náhrady potečou dál, zastavit by je bylo nemorální a tak dále, a tak dále. Zapomněl odvolat smrt, takže už nebude brát náhrady. Konečně, dneska si dá SPD k obědu baštu, Minus jedna filcka, good job, už bylo na čase. Naštěstí neumřel žádný slušný člověk, dobře to dopadlo. A tak dále, a tak dále. Jednou by se z toho zvedl žaludek. To je neuvěřitelný. Tohle je neuvěřitelný. Prostě a tohle to všechno jsou ve směs, ve směs, když se pak podíváte, rozkliknete ty profily těch lidí, zástupci nebo příznivci, fanoušci této vlády. To je, takže vlastně to jsou ti lepší, to, je to jak na začátku jsem mluvil o tom projevu Petra Fialy. To jsou ti demokraté, kteří nás jakoby vedou na západ, na, na, do západní Evropy nebo chtějí, abychom se trvali v západní Evropě. E, jsou to ti vzdělanější, ti kultivovanější. Tak takhle se vyjadřují k úmrtí někoho, kdo mimochodem seděl za komunistů. Jo, když to srovnám s tím, koho jsme si zvolili jako za prezidenta. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Tahle ta lesta míra vulgarit. Jo, a já jenom tady říkám, že mi to vadí, ať je to vůči komukoliv. Jo? a musím tady férově říct, že mnozí, mnozí pětikoaliční politici jakoby se vůči tomu vymezili negativně. To já tady jako řeknu férově, že chci být fakt jako férový. Ale to, že vůbec Takhle se vyjadřují ti lepší voliči, ti lepší příznivci, ti příznivci, ti, kteří to s námi myslí dobře, na rozdíl od těch, co volí hnutí Ano, to jsou ty proruští šváby. Tak mi ptá pak v tom, v tom poměru, řekněte, jak by se teda měly vyjadřovat ti horší, když tohleto e, jsou ti, ti lepší a ti vzdělanější. No a teďka v kontrastu s tím, se podívejte, že legrácky vtípky, ironie a sarkazmus je možné dělat jenom směrem na Hnutí Ano, nebo na Miloše Zemana, na Babiše, na Alenu Šilerovou, Karla Havlička a podobně. A když je to opačným směrem, tak to ne, to se musíme bránit, to je prostě skandální. Zase krásný dvojí metr. Tady byl, tady mně přišel takový vtípek, který jsem i umístil na, na Xko. Um, opakujte po mně, Petře, jako na Petra Fialu, máme jako vláda plnit, máme jako vláda plnit svůj volební program, svůj volební program a teďka to řekněte celou větou a on odpovídá Babiš, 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 je to reakce na ten jeho projev, kde on asi 32krát řekl Andrej Babiš ve svém projevu. Jenom připomínám, že ve svém projevu, kdy vystupuje jako premiér, ne jako opoziční politik. No, tak jsem to tam dal jako Není tam žádná urážka, je to for, těch klesek forů na nás je spousta. No, a Veronika Vrecionová, kandidátka ODES do Europarlamentu, mi hned napsala dost trapné: Poslechněte si někdy, co žvaní váš šéf, Bureš. Sice to nejde poslouchat, ale za to jsou to jen urážky premiéra a dalších vládních politiků za ten váš dvojí metr. Tak proto to i tady mám dvojí metr. No, takže. Já dám vtip, kde není žádná urážka, je to jenom vtip, který ale je koresponduje, je to pravda. Jo? když se premiér odkáže 20 krát na opozičního lídra, no tak tady se úplně nabízí a vybízí to k tomu, aby tady vznikl nějaký forek. Jo? Ale je to trapné a hned Veronika Vriciona na mě spustí urážky, žvaní, šéf, bureš a tak dále a tak dále, dvojí metr. Tak ne, dvojí metr je, že oni si ty vtipky na nás dělat mohou a my nemůžeme. To je ten dvojí metr. Jo? Kdo umí dávat, musí umět rozdávat, musí umět i přijímat. A to oni zjevně neumí. Jo? Kdyby to bylo plné vulgarismu, urážek, tak ani nepípnu, abych to ale nezveřejnil, takovou, takovýhle vtip, jo? takovouhle věc. Ale tady není nic. Tady to navíc skutečně se zakládá na pravdě a stejně to vadí. Tak, takže to byly... Krásné aktuální dvojí metry, a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a opět taková stálice, hvězda naše Aleksandr Mitrofanov. A jeho hanění, ano, a voličů, ano. On si prostě nedá pokoj, takže každý týden musí z něčí přijít. Čas od času se objevují názory, že mezi voliči ano jsou také fajn lidi. Což mimochodem krásně navazuje na to, o čem jsem vám tady mluvil před chvilkou, ohledně těch sprostot vulgarit na umrtí Jaroslava Bašty od těch voličů vládních stran. Jo? A on se tady pouští do voličů hnutí ano. Názorům se meze nekladou. Také mám jeden. Každý, kdo volí hnutí na fouklých nul v čele s pavlačovou bytostí je buď hlupák nebo na fouklá nula s pavlače. Někteří jsou dokonce nuly vyfouklé. No, tak je to fakt jakoby vtipný, že když tohle to Aleksandr Mitrofanov, komentátor, novinář, který by měl být trochu nad věcí, aspoň zdánlivě by měl působit neutrálně, tak se permanentně nějakle pouští a už ani ne do politiků, to víte, hnutí ano, ale do voličů, do občanů. A je to fakt jako pikantní, že když pak vidíte, jak se voliči, které on uctívá, vyjadřují k umrtí někoho jiného, kde člověk buď má v úvozovkách držet hubu, neříkat nic, když to necítí, anebo kondolovat, to je všechno, nic jiného žádná jiná varianta není u úslušného člověka, tak on i přesto se zase pustí do voličů hnutí. Ano, vyfouklé nuly na nuly pavlačové bytosti, hlupáci. Tak, ale protože Aleksandr Mitrofanov permanentně takhle útočí, tak jste mi jako diváci poslali, já vám za to děkuju, článek Alexandra Mitrofanova z rudého práva před rokem 89 a je dobré obecně, já tady nebudu ho číst, jo, ale připomenout, že Aleksandr Mitrofanov e, před rokem 89 byl prostě pisálek pro rudé právo, pro komunisty. Jaroslav Bašta seděl za komunistů. Jaroslav Bašta i po smrti schytává vulgarity. A tenhle ten novinář, nebo rádoby novinář, protože je na té správné straně v současnosti, tak, tak, je v tom mainstreamu jakoby chválen. Tady mi někdo poslal z vás. Hovoříme s kandidátem KSČ, jsem mezi lidmi. A Aleksandr Mitrofanov před rokem 89 to tam krásně popisuje a chválí. Tak tenhle ten člověk dneska, tak na to je zapomenuto, to je v pořádku, to je ten jakoby správný komunista. Jo, nebo správný novinář z komunistického denníku. No, protože dneska už to pochopil a je na té správné straně. Tak, tolik tedy Aleksandr Mitrofanov, tím se pro dnešek s vámi loučím. Připomínám, že i když je to černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden na viděnou a naslyšenou.